můžeš celý vzít a jet. Káru ale musíš vzít. Káru vzít, kárované už seš dost a vzít to a můžeš jet. Podívej se, kolik toho máš. A víš, kolik váží ta tabula mědi? To má tak 12 kg. Jo? Tak si to řeknu, panáčku, máš 12, jenom za 6 metrů. Tady je 12. Posloucháš mě, co ti já vykládám tady? Máš 12 metrů, ještě za rok 6, máš 3600 korun. Zahoď. To tvoje. Tak. No chyť si Pepu a hotovo. No přijet se pak sem podívat, jestli to tu bude na hromadě, ber hned. Nebudete rychlý, bere druhej. Co ti mám povídat na to já? Jo. A pak je chmelka v parku až do noci. 3000 neprožerete. Jenom tak. Za železo máš 3 koruny 50. A tady za to máš hromadu. Bylo by lepší, když jste si to žebřík a sundali to sami. Já vám to sundám, moši. Dneska to bude důle. Zháně toho Pepika. Jo, valíš ho jak pata špica. Našlapeš, že co zebou nohy.